to. Chcete, abych šel na třicítku? Zvládneš padesátku. Padesátku. Zvládnu padesátku bez zátěže. Zvládneš to s Jeremym na zádech, ale i kdyby ne, slib, že do toho dáš všechno. Dobře. Všechno. No jo. Dáš do toho všechno. Dám do toho všechno. Dobrá, ještě jedna věc. Zkusíš to poslepu. Proč? Nechci, abys to v určitém bodě vzdal. Připrav se, vlez mu na záda. Dobrý. Pořádně se ochytni, Jeremy. Dobrý? Jdeme, broku. Drž ta kolena nad zemí, jen ruce a nohy, to je ono. Trochu doleva, trochu doleva. Broku, no tak. Dobře. Chci dobrý výkon. Vedeš si dobře, jen pokračuj. Je dobré. Jo, ještě je. Kousek. To je ono. Kon broku. Je to dobrý start, trochu doleva, trochu doleva. Jen tak dál. Je to dobrý. To nemůže vydržet. Vážně. To je ono. To je ono. Už jsem na 20. Zapomeň na 20. Ukaž, co umíš. Pokračuj. To je ono. Nezastavuj se, broku. Máš navíc, než je tohle. Nekončím. Jen chvíli odpočívám. Nesmíš zastavovat. Pokračuj. Nepřestávej, dokud nebudeš na dně. To je ono. Běž dál, běž dál. Běž dál, broku. To je ono. Opři se do toho. Nedávej kolena na zem. Opři se do toho. Co to dá? Co to dá? Co to dá? Pokračuj, broku. To je ono. To je ono. To je ono. Jen dál. Opři se do toho. Nedávej kolena na zem. To je ono, můžeš víc, nepřestávej, můžeš víc. Opři se do toho, opři se do toho, to je ono, to je ono. Dobrý, opři se do toho, kolena nahoru. Opři se do toho, nepřestávej, dokud nejsi na dně. No tak. Pokračuj, broku, to je ono, to je ono, to je ono. Jen dál, dej do toho všechno, pojď, dělej. Snaž se, máš na to, jeď dál, to je ono, to je ono. Je těžký. Já vím, že je těžký. Už nemám sílu. Tak se mu chtělo, aby našlo rezervy, ale nevzdávej to, broku. Běž dál, slyšíš? Běž dál. Vedeš si dobře, pokračuj. Nepřestávej, pokračuj. Vydrž to. To bolí. Já vím, že to bolí. Nepřestávej. Nepřestávej, dej do toho duši. Ještě 30 kroků. Běž dál, broku. No tak, běž dál. Dál, běž. Pálí to. Tak, ať to pálí. Pálí mě ruce. Pokračuj, broku, do toho. No tak, ještě. Slíbil zdát do toho všechno. Nezastavuj, pokračuj. Pojď. No tak, vydrž. Je to těžký. Není to těžký, jen pokračuj. No tak, broku, ještě, běž dál. Ještě 20 kroků, ještě 20. Pokračuj, broku, ukaž, co umíš. Nepřestávej, ne, pokračuj. No tak, pokračuj, nepřestávej. Broku, Kelly, ty to nevzdáš. Pokračuj. Do toho, no tak. Broku, Kelly, nepřestávej. Ne, jen tak dál, běž, broku. Ještě 10 kroků. Pokračuj, nepřestávej, vydrž. No tak, chlapče, vydrž to. Vydrž, ale dokážeš ještě 5. Do toho, broku, do toho. Nevzdávej. Do toho, ještě 2, 1. No tak. Pojď, vydrž. To musí být 50. To musí být 50, jsem hotovej. Zvedni hlavu, jsi v koncový zóně. Broku, jsi nejvlivnějším hráčem v tomhle týmu. Když si nebudeš věřit, ty nebudou ani oni. Neříkej, že ze sebe nedostaneš víc, než jsi předváděl. Právě si přenesl 65-kilovýho chlapa přes celý hřiště. Broku, já tě potřebuji. Bůh tě obdařil schopností vést, tak ji nezahoď! Kouči. Mohu se na tebe spolehnout? Ano. Kouči? Co pak, Jeremy? Vážím 75. Tak jo,